father was willing to help you. And he was willing to stay by your side until the bitter end. So ask yourself, who are you really friends with?
Tak, nazdar, nazdar. Jsem opět tady, byť na chvíli. Dneska bych to viděl tak jenom tak nějak trošičku kratší, přece jen zítra stávám. Nicméně koukám, že všechno běží, takže to je paráda. Koukneme se znova, co je novýho na Steamu. A pak se vrhneme na pokračování Dragon Age, protože po minulém vysílání, kdy vlastně byly technické potíže, tak už se mi to podařilo spravit, takže tam rychlej fix na to, kdyby se to kdykoliv stalo znova, můžeme rovnou opravit a pokračovat. Než se vlastně pustíme do té hry, tak to shrnu rekapitulaci, co se děje a co se stalo a můžeme pak vesele pokračovat dál. A jenom tady rychle najedu na Steam, jestli tu není něco zajímavého, co by stálo za to. OK. Tak, přepneme. Takže... Parties Frontier, strategie, ne. Projekt Zomboid. Se zombie postapou survival. Asi ne za mě, nebo... Ale to bychom mohli někdy koupit i zde, ať to vyzkouší. Doom. Klasika, zase anime, ty vole, to snad ne, vole. Mafie trilogii, to je jasný, proč je to tady, protože studio Hangar 13 vlastně oznámilo čtvrtý díl Mafie po 20 letech, takže proto se to semka zase dostalo. Ne. Je to kvůli tomu, že mají nějaký výročí. Jo, a mají 20-letý výročí od první, ano. Ale zároveň oznámili, že udělají čtvrtý díl Mafie. Assassin's Creed Odyssey dohráno. Total War Warhammer, no teď byla o víkendu akce na všechny díly, takže nejprodávanější, proto to tady zůstalo asi v kolonce nejprodávanějších kvůli tomu. Brutální násilné horové survivalové. Nic pro takového sraba jako jsem já. Opět Mafie. Cyberpunk, Steam Deck, Kingdom Come, zaplať pámbu aspoň za to. Momentálně zlevněné, Gunfire Reborn. Tyba poslední dobu se roztrhlo pito s těma roguelike hrama, tyjo. Asi jsou lidi už nějaký to jako odolný na té hry. Terminator. Vydáno 14. listopadu 2019. Jedna z her vlastně podle filmové předlohy, která stála úplně za hovno. To budem povídat. Nic, Loop Hero. Aerosoft. Výprodej do vydavatele. Co tu máme? Stavění mostu. Lítání letadlem. Dálniční policie. Simulátor tramvají. Simulátor tramvají v Mnichově. Řízení lotového provozu. No jo, nebych se líp učil, nemusel bych se kupovat simulátory. Co si budem povídat. Tu máme dál Skyrim, Fallouti. Takže furt všechno při starým. Tak, Fronta, co tu máme? Jo, to je ten Gunfire Reborn. Asi ne, to jako není úplně žádr. Ty vole, Commando strojka, když si vzpomenu, co jsme se jako s kamarádem nahráli jedničky, ty jo. Pamatuju si cheat do jedničky Gonzopera. Jo. Cheatovali jsme jako malí, přiznávám. Prey of the Gods. Akční adventury s ženskou hlavní hrdinkou. No, tak to už koukám, že už má vlastní štítek, evidentně. Victoria 3. Od Paradoxu. Nic. Jo, ta byla teď na Kickstarteru, nebo ještě stále je.
Terminator. Destroy All Humans, no. Hele, to se chystám si to zahrát, jedničku. Je na Xbox Live. Takže předpokládám, že jednička by mohla být dobrá prče na stream. Samozřejmě remaster, jo, ta hra už je jakože taky docela stará. Ale to je jako vtipný. To je jako fakt vtipná záležitost, ta hra. Se sexuálním obsahem. Ne, fuj. Teda ne fuj, ale fuj na stream. Shattered Pixel Dragon. A koukám, že pixelovky se taky rozjíždějí. Regiments, nic. No a simulátor ježdění autobusem. No, škoda, že tam není simulátor MHDčka u nás v Budějovicích. Nechci být rasista, ale jako takový zajímavý úkol projec májem bez toho, aniž by vám ukradli kola, tak to by bylo super. Tak, ještě tady rychle zkoukneme. Nové populární, manažer Formule E. Spider-Man furt. Nic. Nic. Tyjo, jak ono je fakt to. Ono je fakt okurková sezóna, doslova. No, takže tady nic novýho. Nic, ale já vypnu hudbu, na pozadí nastartuju hru. A než to naběhne, tak shrneme předchozí děj. Minule jsem skončil v Denerimu, v hlavním městě, akorát jsem tam prostě nechtěl nějak bejt úplně dlouho. Protože já jsem tam chtěl pobrat ten quest, abych mohl pokračovat v dílové lince toho Rudoskalí, a tam vlastně jsem to nějakým způsobem pořešil. A v podstatě, aby jsem jakoby ten, nevím, jak on si ten titul Arl, on je nemocný a může mu pomoct jenom popel tý svatý Andrasty, nějakýho to jejich božího vedoucího žena pozemská. A oni už jsou rytíři na výpravě, někdo to zatím nenašel a já jsem šel do toho Denerimu za nějakým tím písařem, který má nějaký informace, tam jsem zjistil, že on jako už tam není. Dokonce se mi tam snažil nějaký vrak zastavit a z nějakých poznámek jsem pochopil, že se musím vydat do hor, do nějaký vesnice. Takže tam jsem došel a tam jsem taky skončil. A já jsem se kouknout, jaký mám nastavení grafiky, protože já jsem ho musel hodně ponížit kvůli té chybě v tom loadování. Takže doufám, že už to jako teď půjde, protože já si myslím, že to bylo jenom dáno tím, že jsem byl v tom hlavním městě, kde je jakoby nejvíc textur. OK, takže takže v podstatě jenom teď furt honím toho frajera, který mi může říct o tom popelu tý mrtvý borky. Ale předpokládám, že jako ta vesnice jako nevypadá úplně živě. O, hele, tady je nějaký strážnej. Co děláš v Haven? Není nic pro tě tady. Mám tady práci. Ne, nemáš. Já bych byl informován. If someone was expecting a visitor. Who? Perhaps revered Father Eirik will know of whom you speak. Unfortunately, he's ministering to the villagers at the moment and cannot be disturbed. Revered Father? I've never heard of this. It's always been thus in Haven. We do not question tradition. Oh, takže to už evidentně smrdí jako tady nějakou sektou. Ale o Orně jim říkat nic nebudu. Liší se tvé tradice hodně od těch našich? Our ways are not the ways of the lowland cities.
Ask and be on your way. Jak dlouho tu točiště stojí? Haven's always been here. My family knows no other home. Zeptej se Vidláka, kolik je hodin. Ví úplně hovno. Father Eirik is our spiritual leader and guide. He's in the chantry giving a sermon. You should not disturb him. We keep to ourselves. We see no need to announce our presence to the world. It's more peaceful that way. Then perhaps you should return to the world. Vrátím se. Šťastná kočička, Izzy. It's always been thus in Haven. We do not question tradition. You may trade for supplies at the shop if you wish. Then I suggest you and your companions leave. They are hiding something. Tis obvious, is it not? Ty vole. To vím taky, nepotřebuji na to čaroděj, ty vole. Ale kytky jim tu otrhat můžu, ne? This should be easy enough. Fajn. Jo, ta je nejlepší kočička. Ježiš, vy tu máte věcí. Smrt templáře. To bude asi zajímavý drámo. Blablabla. Ní smrt templáře Andrewa. Čau, kámo. Dobře, nechci. Ale chytky navalte. Tak. Dům vesničarů. Někdo není doma. Truhla. Radostný dopis. Jo, to je zase tohle. Sekera, to je všechno. Tak. Sraž tak chvilku bloudím, ale já teď přemýšlím. Jestli abych to něco nepřehlídnul. Why does the swamp witch still travel with the Grey Wardens? You are of the opinion that I should not be? I am curious. It seems as if it has little reason to stay. Dobrý, uvidíme, co nám tady Parchan řekne. Bude se bavit? Budeš. Proč mi přijde, že jsou všechny děcka světý tady? Ty jsi rasista, ty vole. Something's not right. I can feel it. Dobrá, že jste si to všichni všimli. Že to tu není jakože úplně OK. As you wish. On it. Jo, to je pryč. Takže to teď tady prohledáme zde. No, hodně nás to stojí. Avaři, pytel. No tak. Třeba bedna a tady to je potom cesta dál. Nic, nepodceníme to. Sejdeme to. Truba.
are you doing? That's private. I don't see how that is any of your concern. No, you have no right. Dobře, jo. Teď myslíš? Já jsem se tam chtěl jenom podívat. Volně napadnul, to byla sebeobrana. Ty vole, já ještě nemám schopnosti. Tak, moment. Mrtvola, no jasný. Tak už vím, co tam schovávají. Že byl z Rudoskalí. Tak. Kdybych hnedka možná na začátku prokecnu stráží, možná hrám ten popel tý borky, vole, už asi by po mně skočili, jo, no tak. A teď přemýšlím, jestli, když vylezu ven, jestli nebude. Bude. Jeden, dva, tři, čtyři. A magič. Nic, jdu po něm. Nejdu. Děláš si z mě prdel? Že nějakýhle dědek sejme, jako jen tak z prdele? Ty vole, to už jak ve Vovku, vole, tak jsem dostal rekt, ani se k ním nedostal. Asi bych to možná měl hrát na nižší obtížnost taky někdy. Jo, ale kudy mám jít dál? No jo, necítím se tu vítanej úplně. Tak, došli jsme do kaple, no. Tak, tady se snad dozvíme víc, teda, jestli po mně hnedka nepůjdu jak slepice po flusu. We are blessed beyond measure. We are chosen by the holy and beloved to be her guardians. This sacred duty is given to us alone. Rejoice, my brethren, and prepare your hearts to receive her. Lift up your voices and despair not, for she will raise her faithful servants to glory when her... Ah, welcome. I heard we had a visitor wandering about the village. A jo, líbilo, až na to mrtvoli. Perhaps. But staying hidden means staying protected. And we must protect Haven and our charges at all costs. We don't owe you any explanations for our actions.
We have a sacred duty. Failure to protect her would be a greater sin. All will be forgiven. I sense a... Hey, that guy said prdel. Dobrý, spokojili všichni. No jo, kultisty. Falešná veď, jasný. Tak hezký, když člověk přijde do taky pěkný vesničky a všichni jsou tu vymaštěný. Kde Baron? Tady je brácha Gentivý. Počkej, já to tu vyrabuju a hnedka si tě budu věnovat. Před chvilku byl ještě živej. Sent you to finish it. You're not one of them, thank the Maker. So it seems. They take great pains to keep it well hidden. The leg's not doing so well, and I can't feel my foot. Jo, žádám s sebou healera, no ty krávo. Tak doufám, že letárnička bude stačit. Teď se mi vybije Aikoska, jo. Jsi prdele, vole. A to se přestal kouřit, protože ty Aikosky hovno vydrží. No, dobrý, já počkám ještě, jo. The Arl is sick. Will he live? Politics never did anyone any good. The Arl is a noble soul. But the ashes will surely cure him. Haven lies in the shadow of the mountain that holds the urn. There is an old temple there built to protect it. The door is always locked, but I know what the key is. Eirik wears a medallion that opens the temple door. I've seen what he does with it. Yes, that is your key. Take me to the mountainside and I will show you. All right. What is on your mind? Yes, of course. How could I forget? Eirik said they were ambushed, some killed, a few brought back to Haven to be questioned. He was so self-righteous about it, so smug. He seemed pleased that he had tortured and murdered these men. Good. I reckon his fellows were a blemish in the Maker's sight. If the Maker would even deign to look upon this world, that is. Let's just talk about something else now, shall we? I certainly hope the ashes will save him. There are many stories of pilgrims being healed, the blind seeing, and perhaps it is Andraste that does this. Perhaps it is belief itself. By believing the ashes are magical, you make them. Anyway, that can be discussed once we actually have the ashes.
Well, I do not know. Ale takhle rychle prokecám, ať se rozvíme nějaký lore nebo něco takového. The disciples of Andraste predate. They call themselves the disciples. They must be here to protect the urn, but they speak of Andraste as though I thought so. Was there something else you wanted to discuss? They seemed intent on finding out personally. Yes. Yes, it was. So run along and get that medallion then. Waylon? What about him? Oh, poor Waylon. I should never have dragged you into this. He but was there. Was there something else you wanted to say? So close. But first, the medallion. And there, the key to open the way. If you find the urn, you will return to make a smile. No, jasně, jako já bych ho mohl vzít sebou, ale tak je škoda ho prostě do toho zatahovat. Takže on mi jenom ukázal, jak se teda otvírají dveře a poslal jsem ho zpátky. A předpokládám, že na konci tu urnu najdeme samozřejmě jako logika, ale stejně tam bude určitě nějaký morální rozhodnutí. Něco ve smyslu, buď to vezmu a vyléčím toho Arla, anebo to tam nechám, abych měl nějaký přirozený řád věcí a takyhle kokotiny. Takže až se nějakým způsobem prokoušeme nakonec, tak uvidíme, jak na tom bude náš morální kompas. Ale já si to uložím, protože... Já mám pocit, že taky to nebude asi úplně jednoduchá oblast tohle. A já nejsem tak úplně na tom s lékárničkama dobře. No ty vole, tady zase vchodu a východu, ty vole, že člověk neví co s nima. Jej. A hlavně bych asi pomalu, ať mám čas odhalit pasti. Zapečetěný dopis. Sektář, no, ty jsou v pohodě, doufám. Zapalovací svíce. Objevujeme dračí krev. Objevujeme z... No, počkej. No, doufám, že to je jenom tak blbej název. Jako poslední, co bych tady chtěl, tak jako... mlátit se s nějakým drakem, pošáhaným. Jako já vím, že název hry je Dragon Age, jako dračí věk, ale... čeho je moc? Hej, to je kurva bludiště. Nic. Ty to odepneš, holka? A je hovno. This should be easy enough. More books. We should burn a few to warm ourselves up, I should think.
Armada listin, staré zašifrované svědky, zapomenuté verše, nový úkol. Ty vole. Najdete koho, kdo dokáže rozluštit pohybné listy. Tak to je ono. Svědky Bantasarovi. Dobře. A jako nevím, jako kdo by... Nebo nevím, konečo. No, tak ty svědky, jedině ty verše by mohl ten brácha Gentivy. Nebo Gentivy, nebo jak on se čte. A nebo... A nebo Flemet, no. Že jsem jako prošel? No, OK. Co je? Kdo je? Gosh. Tak, jinak zdraví, jo, všichni. Truhlička, ne, mě by se hodilo, kdyby jako třeba dropovali lékárničky, to by mi udělalo velkou radost. No, zase troje dveře, vole, to je tohle hlavní sál. Je, co ty se zač? Už vím, co se zač. Ten posoražec měl vlastní pokojíček, jo. Co můžu dovolit takový luxus. Past. Se tím, že jsem mě nevšiml tamhle ten. Utíkáš, vole, tůj. On it. As you wish. A? Morgan má level. Síla
to nepotřebuje. Potřebuje sílu vůle a kouzla. Nebo sílu vůle ještě ne, dáme to všechno do kouzel. Anč to, poněvadž... Jo, tady dáme... Blinkářství a potom musíme ty další taktický ty kokotiny. Ty vole, jako vánice super, ty vole, ale já se bojím, že ono to do nás bude šít, ty vole, friendly firem. No, příště dáme tady ten měnič podobě mistra a zkusíme jak nastavit, aby používala ty podoby, vole, protože mě to nechce v každém boji přepínat a... Další svitek. Lékárničky. To ani nemá, možná už smysl brát nějaký kožený boty a takovýhle. Tady jsme přišli, takže tudy má, tady je pokoj a... Co? Ty vole, magičové. Jo, jste se všechny vzali. Já to nemám uložený. Do hajzlu. To mám uložený tyva na začátku chrámu, ne? Určitě. Nechce být zprostý, ale kurva píča, ty vole. Nic, vyrabujeme to tu znova. To byla chyba, co to je. To je zbytečná ztráta asi 15 minut. Jsou ty zavřené dveře, ne? Aha. Poberem. Tady je to... Odemkni teta. Jo, tady ještě kniha, další zkušenosti.
Ty vole. Dobrý, no, budem to s... Já se mám musím dát tady nějaký ty vole si upomínky, každý, když se jmenu na telefonu, ať se mi to sejvuje, ty vole. Že jsi to vynahradil kritikálem. Tak trefíš se, vole, nebo budeš máchat tím klackem jen tak z prdele. Bylo. Tady byla ta past, takže to bychom mohli opatrně. Aby si mě nevšiml tam ten kokos. To bychom měli. To by dáme ten level. Tohle. Tu bouři. Uložíme. Protože teď. To se doma bude lepší to nejprv vykydat. Tam odkaď přiběhli, vole, ale jestli se otevřu ty dveře a vyběhnu ty mágové, tak to mě poser, vole. Dobrý, dobře, znova uložíme, jo. Jistota, jistota. No. Že já si myslím, že ať otevřu jakýkoliv dveře, jak vyběhnu. Chci. Tamhle je magič. Hele, holka, vole, zkus. Zkus, vole, třeba tady. Ne. Se na mě se sypou všichni. Kolik vás tu je? Ten magič je prostě jenom umlátí, vole, kokot jeden. Kde jsi, ženská? Výbuch mysli. Kde to mám? Jako, léčit nic? Jdi po něm.
Ne, a oni stejně vylezou. Ty vole, nebuďte svině, ty vole. To udělat. Já prostě nevím, když tady vylezují ty kokoti, vole, s... Rost. Točil bych to, co? Sice jsem odpráskuji sebe, ale pohodě. Já to prostě nedám tohle. Protože když půjdu do jedné místnosti si to vyřít s mágama, tak se stejně všichni vyřítí, vole, a když půjdu do druhé, tak se tam všichni sesypou, vole, do hajzlu. No, ten první, co udělá, tím zmrazí kokoty den. A už běží z té druhé místnosti. A ani ho nemůžu srazit štítem. Proč to neprojde? Mě tady prostě nějaký vole pojebaný dědek prostě rozmlátí. No. Jako budu na tebe spolehat, holka. Moment, ale ještě tady budou v té druhé místnosti. Ale využiju toho rychle se vyléčit. To by byla jako fakt náhoda, kdyby vyběhla jenom část, vole, že se bugnul skript, vole. Jako každopádně to uložím, to jako o tom žádná. No. A bylo by super. Plus ne.
úplně fascinuje, jak tady prostě jeden dědek, vole, s kouzelným klackem mě dokáže rozsekat. Úplně s přehledem. Nic. Já jsem zkoumil. Já bych měl taky rozdat ty dárky, ale já nevím, který kům patří. Je plus čochu. A tady to si. To se mají bojím otevřít ty dveře, ty vole. Dobrý, tady je jenom to. Klíč od jeho východního s... Tam jsem byl. No jo, ale já teď tady jde o to, že já jako moc těch lékárníček úplně že nemám. Takže vylečím... Až 3 zranění. No to už, to je zbytečný. Ty nemáš nic, ty máš jedno. Ty máš taky jedno. Ty máš dvě, vole, proč? Já jsem v plný plátový zbroji a umírám nejvíc, ty vole. Nic. Doufám, že nejdu nějaký lékař, když možná... Moment. Léčivý obklad, léčí souprava. No, něco vyrobit můžu, no. Go. Musíme to uložit, vole, protože... Tady to je strašný shitfest, vole. Každopádně se vrátíme tam do té jedné chodby, protože tady koukám, že klíč asi je evidentně od toho. Jste... Hej. Teď jsem se vyléčil, teď. Tady mi každý mák natrhne prdel, ty vole, jak je to možný. A jak se znám, a já když budu hrát za mága, vole, tak to ne, vole, to budeš, vole, ten největší kokot pod tím tady. Otevřená rána, postih odolnosti proti přírodě. No, to je dobrý ještě. Klíč od hlavní haly, no tak, dobře. Dobře, takže jsme se šli odemknout dveře, aby jsme zamčený truhlici našli klíč další. Super. Ještě nějaký další překvápko. Říkám, že hlavní brána bude tamhleto. No, nevím, co se mi tam. No, když jsem tady, tak asi jo. Sasalek. Aha, to jsem šel jako kvůli... zbroj vytrvalosti. Všechno? Dobrý? OK. Ale to vypadá jako drak, vole. Aha, ukládání hry.
Dobře. To bude asi zajímavý. To je nádoba na žhavé uhlí. Tak. Jsem rád, že se stíhám léčit. Tak. Aha, tam nic. Začínám to tu ale hodně, hodně nenávidět. Svatý koš. No je. Tak to není na to se upálit, vole, dobrovolně. Jsou pak vymletý ty fanatici. Jo, ty máš level. Tak. Ty si myslím, že tu stivost máš tak, jak potřebuješ. Máš ty tady s kouzlama, jo, tu OK. Přesně kvůli tomu jsme to... Takže my už to můžeme spát de facto do obratnosti. No, možná nějakou kondici, vole, taky. Děláme tohle, zámky. Projedeme inventář, když se něco nepadlo. No, nic, nic. No. Velký vadný duševní krystal. V podstatě nic. Tak jo. Zajímám. This should be easy enough. Ne. Aspoň jedna jediná past nás neškodí. 40 XP dobrý. Nebo 30, 45. Jo, budu jít víc. No, tak to tu pročistíme, kdyby náhodou jsme museli drhat. Laskové reflexy. Úspěch odemknut. Proč to zneškodníme? Protože známe se, vole, všichni rádi v nich šlapou. This should be easy enough.
As you wish. Ty vole, já to musím už radši sejvovat v každé místnosti, vole, protože tady to zase smrdí křižovatkou. Má ukládání hry, díky, no. Další už to vidím a tam jsou další. A mák. Jako střelat. Nezdám nechce. Tady bude zase tři prdele, ty vole. Naběhne na oně zase utluče hajzlo. No. Sundej ty štítem. Úplně tady dostávám pak docela nalepku, no. No nic, nějakýma dveřma musíme jít jako první. No, ono to jde pak nahoru a tady to jde taky to samý. Tak cokoliv bude mágů. Popelový přízrakce, to jsou ty idioti, jak se sami upálili, ty vole. Mám já to zapotřebí, ty vole. No, super. Ale už člověk nemůže ani otevřít druhu, ty vole. Hej, tak kolik vás ještě vyleze? Třeba tím víc.
Tak jo, otevřem poslední a jako to z ní vyleze. O vole, to se vyplatilo, kvůli jedný sekeře tady skoro zdechnout. Ne. Já se budu muset chodit k tomu braným postoji, protože já tu jinak fakt dostávám jako fakt. No, načili je odklapnout, díky. Jasně, tady jsou dveře. Doupě červivce. Dík. Tak to jen prozkoumat druhou stranu. Zkušenosti se hodí a doufám, že to tak přežijem. A doupě červivce jako zní strašně sexy, jako přesně tam chci vlíct teď. Když to prdele nevím, co je doupě červivce, teda co je červivec. Tak, jo. Předpokládám, že tady bude to sama. Ne, ne, magič ne. Můžete mi někdo vysvětlit, proč na něj nefunguje něco jako třeba omráčení? Mágové jsou prostě, vole, odolní, až to bolí, tyjo. Další takovej. Jo, zase všichni dostanou level, jenom já ne. Neubírám. Zdobená váza. Dík. Tak. Ty teda potřebuješ, máme ti kondici, sílu. Vytíráme, smrtelný zásah. Máme kamenná lavina. Tak doufám, že to budeš používat, ty vole. Uložíme. Ne, ne. On do té pasti vleze. Ne?
a religious figure. Are we to be taught the entire history of Andraste now? Doupěj červivce, no. Tak teď už tam fakt asi musíme, no. Ale vlez tam, proto. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Ty vole, vy už jste žlutý. Je, proč to sražení štítem, co se děje? Jako konečně ta hra uznala, že si to zasloužím taky. Po hodině a půl hraní. Já jsem dostal level. Ale bude to určitě zadarmo. Tak jo, máme se level, když už se tak daří. Koukneme, co všechno potřebujeme. A ty vole, jsou všechno taky věci. Se bych úplně potřebovat, ty vole. Dáme si bylinkářství. Koukneme. Schopení šampionova přítomnost inspiruje okolní spojence, kteří získávají bonus. Kobraně, ale tento režim aktivní v kombinaci s motivací schopení taktéž dává bonus toku. Smrtící úder. Tohle bych potřeboval. Ale ještě tady potřebuji tyhle ty. Že tam výdrž tu potřebuju, no. A pak tu máme mocný štít. No, ty vole, bych potřeboval aspoň 3 schopnosti, ty vole. Takže teď otázka, kolik to obnovuje. To asi jedno.
No, tak co mám dát, jako? No, buď smrtící úder, anebo bych potřeboval tady dodělat ty pražištity, no. Zkušenosti postavy s používáním. Jo, proto jsem dával tu obratnost, ano. My dáme ty pasivky. Save to. Je to trapný, saveovat to každých 5 minut. Co za... Co jste se tu vzali? Trap right ahead. Bom bom. 30. Tak co, kolik jich to ještě bude? Ukládání hry. Zase magič. Zase. Já ti říkám, jdi do hajzlu. Hej, kde jste se tam vzali, tam vzadu? Ty vole, já se nestihnu vylečit, protože mě furt tady to. A... Za to vyseru už taky. To není normální už tohle. Že já se všechno usmažím sám, ne?
Bík. Hej, můžeš mi vysvětlit, proč nespustíš to kouzlo? To bylo zase, vole, čistka za všechny prachy. A ještě jsou tu další. No tak děláte se ze mě prdel, nebo já nevím už. Pustíš to kouzlo, nebo tady bude tak dotečuně? No, super, vole, obráčení, to jsem přesně chtěl. Já to tady prostě... Ale neumlátí mě ten poslední, že ne? No a ještě šlápnu do pasti. No, no tak. Debilní pást, vole. Tak se zvedejte, borci. Tak ty vole, to je... As you wish. Let's get started. This should be easy enough. I could do that for you. Jak může být jedna hra takhle, vole... Pojebaní těžká. Right away. Bývalé doby, kdy jsem si teda myslel, že to je easy. Ha. A runy. To je něco, co teď jako absolutně potřebuju. Bude třeba si to sejmout, že? Ne.
Ne, ty vole, z toho ohnivou kouří do prdele. Mě už to ani nepřijde vtipný tohle. Si tak na to jako vzpomínám, ty vole, jako když jsem to hrál naposled, tak to nebylo tak kurva těžký. A v podstatě jsem skoro ve stejném složení. Kde je do prdele problém, že prostě... já se tím ani nedostanu, ty vole, on je první kokot, vole, v pyžamu odpálí ohnivou koulí. Já nevím, ty vole. Já se mám vteřinku pauzu a hnedka přijdu.
Tak, jsem zpátky. Tak, to jdu zkusit znova. Vlastně zkusíme to hrubou silou na začátek hnedka. Odpálit prostě. OK, znova. A to se prostě odpálit, vole, sněžnou bouře přímo na sebe. Gratuluju. Já prostě musím, ať ta Liliana prostě sundá toho máka z dálky, protože evidentně jinak to nepůjde. Takže ty tam kouzne tohle. No, strašný problém je prostě tady dojít vůbec těm mágům. Takhle do prdele už. Protože prostě nesundají dřív, ty vole, než se naběhnou všichni. Koukáme tu nějak, glitchuje trochu grafika. A moment, já to jenom tady trošku opravím. Tak, aby to mělo být OK. If you must. Když zase tady špojíš moc dopředu, tak tě hnedka sundaj ty, kokos jeden. A vy zůstaňte tady, ale vůbec nikam nechoďte. Vůbec jako... Vůbec vy nemáte potřebu kamkoliv chodit. Je vám to jasný? Ale říkám... Nemáte potřebu kamkoliv chodit, vole, a ta hromada šutrů se prostě seberá jde. Nic, to už... Tady musí být někde ještě mák, vole, ještě tamhle. Takže laskavě... Jo, vlezte všichni do té bouře, vlezte. A... Tak, bohužel skončila. Po něm.
vidíte. No, takže to nejde. Blbý je, že jsem jakože docela roztřískanej, no. A obvazu jakoby na vylečení moc nemám. Tak co je zase? Rozcestí, paráda. A zkusíme to ještě na tu druhou stranu, ať doufám, že tam bude nějaká slepá ulička, něco vyutit a zase hnedka pryč. Ale fakt, že já už jsem fakt dost roztřískanej, to už jako... Tak hele, hele. Kolik je tady těch rozcestí? No, když bude klikák, tady to se to někde to spojí. Uložit, že? Na to nezapomínat, víme, co se stalo minule. Aha, tak tady je nějaký vles do chrámu zpátky. Zase ukládá, no ty kráso, ty vole, já už fakt nevím, kudy mám jít tady. Tamhle je zase něco, někdo? Tak dokud to nejsou mágové, tak je to... Vyhneme to proti kouzlu, výborně. Au. Co zde? Proč je Morgan zase mrtvá, vole? Vysvětlete mi to někdo. Vůbec si nevadí, že ho máš zádech, jo? Navíc past, to jsem rád, že jsem neproběhl tou pastí, že?
Dračí šupina. Zbroj z dračích šupin. Vždycky dračí šupina na výrobu zbroj z dračích šupin. Pokud se ženeš blablabla, dokáže tě mistr být v Sržní ulici. No tak to je paráda. Takhle by mohli říct, kolik je dost. S plétačkou zlotajemný boj. Jo, to je... No. To je zbraň, ale člověk musí mít specializaci za mága na to. Proč se seká v tom? Nebo je to už nějaký drak, o kterém nevím? Hej, Morrigan, kde jsi zdechla? Pojď. Jo. No a doufám, že se tady bude dát obejít, jo, protože... Jako už to začíná být docela slušný bludiště. Už to začíná být pěkný voser. Zase, mák ty vole. Morrigan, trhej. Že čím víc šupin člověk sebere, tak tím víc zbroje ten frajer vyrobí. Takže jako ono... dračí vejce, vysávat života. Mák krve, no to nejsem. Pojídat života, co to je, prdele. Ráno předtím, než zlaté město, však čas blablabla. Kniha. První nákaza. Je tu cesta dál? Není. Takže já se teoreticky můžu vrátit. Zkusit další cestu. Doufám, že na zpáteční cestě se nerozhodnu jako mít naproti, jo. Jako to by bylo docela jako... Aby nebylo milý. A nebo že budu mít možnost, až z toho chrámu vylezu, tak prostě se nějak přesunu do tábořiště. Zaprvé se vyléčit, prodat věci a takovýhle a potom, potom se vrátit jakoby zpátky na místo. Že to nebude nějaký ultraloser. Tady je teda ta cesta do té stavby, do chrámu. A my to teď zkusíme tady. Jasný, tady je... Ty vole, já jsem si vždycky myslel, že těžký hry jsou jenom Dark Souls, ty vole. Tady... Jo, pesátko, koza. Hromada dračí špíry. A víme proč.
Kamenná služka válečníka, další dárek. Já budu muset pak někdy kouknout na net a kouknout, co komu dát. Nazdar Charonku, čau, vítej. Hele, je to Dragon Age. Dobrý díl. Opravdu. Máš pravdu, vidíš dobře. Teď právě jedu na streamech. Jsem si říkal, že bych mohl sjet všechny díly. Díly, ty vole, díly. Sorry. Jo, hele, dvojku mám teď připravenou, nainstalovanou, běží v chatu hlasování, za jakou postavu to hrát, jakoby až dojdu na druhý díl, a trojka je určitě taky v plánu. Možná už jenom spíš, ale v nějaký zkrácený verzi, protože ta je fakt jakože docela dlouhá. Teď jsem vlastně v jedničce a vlastně celou, teď streamuji nějaký 2 hodiny a z toho asi tak hodina půl furt jenom běžně chcípám, takže úplně v pohodě. Počkej, proč jsem šel zpátky? Jo, protože tam to. Tam už byla jiná cesta. Jo, hele, dvojka je taky dobrá. To je jako... Tam už trošku změnili ty mechaniky té hry, takže už to bylo taky jakoby... malinko snažší oproti jedničce. Protože v podstatě já furt jenom teď... nadávám na to, že já v podstatě potřebuji mít v partě mága, ale ten nedělá nic jiného, než prostě dává friendly fire, jo. Takže já jsem většině zmrzlej anebo upálený, takže... Tak, na čase uložit. Jo, a zapomínám to ukládat, jo, protože to ještě nemá autosave. A... Přesně kvůli tomu. Hej! Tyhle ty mágové mě tu úplně už deptají, vole. Však už jsem taky, jako už tady chcípám tak moc, že už jsem tak rozbitej, ty vole, že už to není možný. V pohodě, už je to víc než nějakýho trotla, co to proletí za den a hrál to 10x. Jo. Hele, třeba já jsem původně Dragon Age 3, teda 3, Inquisition. Jsem na to neměl počítač, tak jsem to hrál původně, mám to na PSku. Pak jsem to někde dostal na Origin. A pak jsem to dostal ještě někde v rámci nějaký akce, takže já mám asi 3 kopie. Ale na počítači jsem to ještě nehrál. Doslova. A zrovna z té série Dragon Age dokonce dělám... Že pak dávám záznamy, jakoby, záznamy ze streamu na YouTube, ať je tam jakoby aspoň ta série, aspoň ten průchod. Je to v podstatě obšlehlej stream uložený. A v podstatě já maximálně, třeba na pozadí, jenom maximálně skipnu jenom něco, nějaký nedůležitý úkoly, nějaký vedlejšáky a takovýhle, který jako... třeba po vypnutí streamu ještě třeba chci dodělat, ale jako snažím se, aby ten příběh, minimálně ta příběhová linka, aby prostě byla vysílaná, aby prostě člověk o ní zapřišel. A i tak je to docela dost dlouhá hra, takže si myslím, že na několik streamů to vydrží ještě. Teď jsem vlastně ve čtvrté části a jediné, co jsem udělal, tak je úvod, bitva u Ostagaru a
Rudoskalí vlastně první jakoby první část úkolu. Teď jsem jakoby v druhé části. Takže v podstatě mě ještě čekají elfové, trpaslíci a kruh mágů. Takže to bude ještě jakože docela dost nadlouho. A vzhledem k tomu, jak u toho často chcípám. Ach ty vole, no. Uložíme. Se mě budou snažit překecat, ať vypadnu, ne? Stop! You will go no further! Hej, on má na sobě tu. To vypadá jak... jakoby... jak je dračí zbroj bonusová, tak že má nějakou repliku, nebo něco takového. Dál už nechoď. Budeme rejpaví trošku. Defiled our temple. You have spilled the blood of the faithful and slaughtered our young. No more. You will tell me now, intruder, why you have done all this. Why have you come here? No, vzhledem k tomu, že tam jsou všude mágové, tak to bude docela jako... No, vzhledem k tomu, že jste pošalný kultisti, abych vás nejradši zabil, ale pokecáme si. Father Colgrim, leader and guide to the disciples of Andraste. Kill us, and you will face Andraste. She will smell our blood, and the blood of her children on you, and her wrath will be great. No, Andraste je mrtvá. The prophet Andraste has overcome death itself and has returned to her faithful in a form more radiant than you can imagine. Not even the Tevinter Imperium could hope to slay her now. What hope do you have? Protože jsem pojebaný šedej strážce, vole. They are still within this temple. But why do we need ashes when we serve the risen Andraste in all her glory? So you are after the ashes. Perhaps there is a way for you to make up for your desecration of our home and temple. Ta-da. Perhaps through Andraste's mercy, her greatest enemy will become her greatest champion. The ashes you seek reside atop this mountain, watched by an immortal guardian who refuses to accept the truth of the risen lady. Now the ashes prevent holy Andraste from fully realizing her new form. They are a remnant of her past incarnation, and she cannot move on as long as they exist. Tak já chceš ho vyhodit z voka. Sedu na vás, vole, vy jste prostě pošáhaný kultisti. To arms, my brethren! Andraste will grant us victory! Hřvi. Hej, jeden mák, druhý. Buďte dobroty a zkus jako trošku ty mágy polechtat jako šípem do břicha. A já tady zkusím udělat něco s tady těma idiotama. Dobrý, ten drpe. Hej, jestli mu dejte toho mága, tak už konečně. Ty vole, tady taky spolehat na vás, to je něco. Tohle je přijde na to, že jak jsem furt chcípal ty vole za začátku, protože se vždycky na mě sesypalo, já jen třeba 20-30 vole... Paňáčku, ty vole, tak teď jako
že jsou taky přesila, tak oni nejsou takový jako... Kolgrimův roh, použití za trup na tento roh, z hory, z výhledu na vesnici, útočiště pro přivolání velkých saní. Super. Tak to, ty vole. Jo, oni jako pak, když jdou po jednom, po dvou, tak to není takový náser jako... Tak když se vždycky jich na mě sesype 30, no. Ale teď právě, co jsem teda pochopil, tak... Tak vlastně... Oni tu mají draka, že? Paráda. Super, to mám jako zabít, jo? Dík, ty vole, jste kámoši. Jenže já už jsem jako fakt docela dost rozbitý, já už jsem tolikrát... Vykašlávání krve, posti kůlavě, no, super. Tady otázka, jestli tady budu muset čistit ještě nějaký. Ale předpokládám, že ten chrám. Zřícený chrám a... Ale... Já jsem chod zvyklý, že na mezerníku je ve většině hrách skákání, ty vole, tady nic. Tady se to zapauzuje. Mimochodem, Charonku, ty jsi asi na Discordu, ne? U Izzy, mám za to podle přezdívky. Nejsem si jistý teď úplně. Jo, paráda, já jsem si právě říkal, že ten Nick mi něco říká, takže děkuji, že jsi zašel. Tak, tady asi nic není úplně. Já si to, že nejsem jistý, jestli nemůžu testovat, to je docela pytel. Bývám tam. Tak, to je paráda. Zkusíme to tady prozkoumat, pak zkusíme to draka, no, jako, co se, já nevím, s tím asi nic úplně neděláme. Je, počkej, tady jsme byli. Tak to jo. Tady jsme vlastně začali, takže cestu ven máme. Tak, kde jsou ty sáně velký? Ale uděláme to, že se vylečíme. Kdo je nejvíc zraněný? Každý má dva. No, tak. Použijeme ty největší. Si dej tohle, ale já taky. A ještě jednou. A jsme bez lékárníček. No, radši se nějaký necháme. Nevím to. Předpokládám, ty vole, proč mám furt ten taunt aktivovaný, a ještě, kde byl ten? Tak, kde já to mám zatroubit? Z hory s výhledem na vesnici útočiště.
nevím, tady mám na to zatroubit. No ty krávo, pojď. Au, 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 au. To bylo rychlý. Koukám, že jsme tady vychcípali zdatně. Tak se jako nelečíš, proč? Sami nedám, no, to. Tohle by furt nám odhazovala Marka. Že furt schazuje, ty vole. No ty vole, jako necháš mě postavit se třeba, jako to bude super. Tak děkuji a děkuji hlavně za follow. A hlavně až si budeš dělat něco k jídlu, se klidně poděl. Ty vole, ty vole, ty vole, dělej. No, to asi nedáme, jsme jako všichni vykřípali zdatně. Přišla lékárničky, takže... Tak, tady jsme skončili. To ještě musím zkusit jen.
tvá cesta končí, děkuju. To jsem dneska viděl tolikrát. To ani nepřekvapuje. Uděláme to. To je jinak. Ty přestaneš tady někde, takže rozpustíme družinu. Tady Frája půjde sem. Druhá půjde sem. Někam. No a my to tady budeme muset spolu nějakým způsobem ustát. Takže... No, bylo by super jako třeba začít něco dělat, ne? Vysvětli, proč ty nic neděláš, ty jako čekáš na co. No. Ty vole, to nejlíp udělat, ty vole, jako ona... Ona ta mrcha jako je docela odolná. No. Au. To si k tomu budu muset asi zapálit, nebo já nevím, ty vole, protože... Žení pozic. Uděláme takhle. Totiž musíme... Hlavně držet při životě tady ty dva frajery. Laskavě taky něco dělej. Jste všichni omráčený nebo co? Se koukej vyléčit. Ty vole, ty mi dáváš teda. Ty mi dáváš. To
jako proč nic neděláš opět? Drakoběd, super. No, a já nemám místo v inventáři, super, ty vole. Nic, jdeme povyrazovat nějaký věci, protože... Pátý, čtvrtý, vyhodíme. Jsou prostě věci, dají se prodat, ale... Nic, nic. Špinavý, starodávné elfí rukavice. Tě aspoň. Na tebe jsem, na tebe většině zapomínám. Tak, to je super, ty vole. Takže tráček mráček dole. Dračí šupina, útok užitečného, obojek, velký štít, látovka. Hm? Najděte zužitkuje, co... To je ten vejt v Denerimu. Tak, jo, dráček nám padl, tak to je super. Jsem ani netušil, že to... Že na druhý pokus teprve, ty vole. To byla třetí. No, tak teď hlavně pobereme... musíme najít tu pojebanou urnu a rychle zpátky do skalí. Doufám, že tady už bude klid, vole, já už... Ochránce. Doufám, že už tady bude klid, protože už opravdu jsem tak vymlácený. Mám drastěny šípy, přerušuje vyvolávání kouzel. No, konečně do normální domy, jak to nechce. A slušně pozdraví při příchodu. Tak, doj si. I am the guardian, the protector of the urn of sacred ashes. I have waited years for this. You are the first to arrive in a very long time. It has been my duty, my life, to protect the urn and prepare the way for the faithful who come to revere Andraste. For years beyond counting have I been here, and shall I remain? No tak vidíš, vole. My task is done, and the Imperium has crumbled into the sea.
To jsou taky ty poklady, které člověk najde, když náhodou zapne Origin anebo Steam, tyjo. Já jsem se nedávno kupoval dvojku, abych jakoby doplnil sbírku a dělám všechny tři. A to můžu celý svět najednou. When my brethren and I carried Andraste from Tevinter to this sanctuary, we vowed to forever revere her memory and guard her. I have watched generations of my brethren take up the mantle of their fathers. For centuries they did this, unwavering, joyful in their appointed task. But now they have lost their way. They have forgotten Andraste and their promise. Jo, kamaráde, ty vole, ty už tady asi čekáš dlouho, ty vole. The remains of the first disciples. I swore I would protect the urn as long as I lived. And I have lived a very long time. I made a vow to Andraste and to the Maker. My life is tied to the ashes. As long as they remain, so will I. Jo, máš pravdu, Zaklínač taky. To mám rád, jako i knížky všechno. A Gotika jsem taky hrál. A docela se těším, jestli udělají ten remake toho Gotika jedničky. Andraste has gone to the Maker's side. She will not. Právě, protože jako instalovat starý se mi úplně moc jako nechce, protože jako tam musíš prostě to hodně fixovat a dělat různé úpravy, aby to vůbec jako spustil na nových počítačích. A tak jako docela jako spolehám na to, že ten Gothic remake, že bude právě obsahovat i třeba taky ty mody jako Noc Havarana a takovýhle. It is not my place to decide your worthiness. The gauntlet does that. If you are found worthy, you will see the urn and be allowed to take a small pinch of the ashes for yourself. Teď jsem rozmátil draka, ty vole. Tak nemůžeš po mně chtít ještě něco? The gauntlet tells the true pilgrims from the false. You will undergo four tests of faith, and we shall see how your soul fares. No, já jsem třeba asi matně pamatuju jedničku, protože tu jsem fakt hrál kdysi. Dvojku si pamatuju jako už líp. No a pak trojka, pak ještě byla nějaká ta Arka, ty vole, co to jmenovalo, Arkania, nebo něco takovýhleho, už si úplně vzpomínám, že už to jako nebylo úplně ono. No a pak taky ty konverze typu Two Words a ty vole, jak se jmenoval ten s těma pirátama, ty vole. Já si teď nespomenu název, ale určitě víš, o čem mluvím. To já se fakt nespoň... Ryzen, ano, máš pravdu. Jako odechovka dobrá, ale jako už to nebylo úplně ono. You will understand what it is when you face it. Tak se podrobíme, no. There is something I must ask. I see that the path that led you here was not easy.
There is suffering in your past. Your suffering. And the suffering of others. You abandoned your father and mother, leaving them in the hands of Rendon Howe, knowing he would show no mercy. Do you think you failed your parents? Přesně, jako teď je taková topovka. Then you do not dwell on past mistakes. Neither yours, nor someone else's. One wonders what this guardian's purpose is. Třeba tu Lords byl dobrý, že tam se mi líbilo, že tam si vlastně skládal, když si hrál jakoby magický povolání. Jak si skládal ty kouzla pomocí těch karet. To bylo jako fakt jakože dobře udělané. Is there any religion that does not thrive upon guilt, like a glutton at his lunch? No, I thought not. You could not have known what would happen. You did what you thought was best. And what of those that follow you? And you? Why do you say the Maker speaks to you, when all know that the Maker has left? He spoke only to Andraste. Do you believe yourself? Her equal? I never said that. I... In Orlais you were someone. In Lotharing... Přišel mi, mě ten mák přišel takovej... Become a drab sister. V podstatě jednodušší, jo. V podstatě takový víc jako... Criticized you for what you professed, you were hurt. Prostě mi přišel takový jakoby univerzálnější ve finále. It made you special. You enjoyed the attention. Even if it was negative. You're saying that I made it up for the attention? I did not. I know what I believe. Shale, the stone giant. There is so little I can draw from you. I feel the distant echo of a soul, dormant for so long, now awake. Good for you. And with the awakening, the slow realization of all you have lost. Ah, Shale, your entire existence is at... Ale je pravda, že tady ty hry jsem hrál jako strašně dávno už, jo, to už jako několik let bude. Takže úplně v čerstvý paměti je nemám. Morrigan, Flemeth's daughter. What? Be gone, spirit. I will not play your games. I will respect your wishes. The way is open. Good luck. May you find what you seek. O, dík, no. On it. No, a to opět save, marem to rychle proběhnout, ať už to máme z krku tohle. Jo. To to má být. Oni jako se mnou nejdou? No proto. The smallest lark could carry it, while a strong man might not. Of what do I speak? Já jsem teď pojistil. Lark could carry it, while a strong man might not. Of what do I speak? Ty vole, pop... Vítr? That is not of what Oprčic. I speak. Nejsem tak chytrý, no. For a tooth. The debt of blood must be paid in full. Of what do I speak? Yes, my husband Hisarion would have chosen a quick death for Andraste. I made him swear that she would die publicly with her war leaders, that all would know the Imperium's strength. I am justice.
I am vengeance. Dobrý, ale že háranky. Echoes from a shadow realm, whispers of things yet to come. Thought's strange sister dwells in night, is swept away by dawning light. Of what do I speak? A dream came upon me as my daughter slept. To je fakt jenom typuju, vole, odpovědi na háranky. It told of her life and of her betrayal and death. I am sorrow and regret. I am a mother weeping bitter tears for a daughter she could not see. Ale já jsem si v podstatě, když vyšel zaklínač, tak jsem věděl, že já to prostě na počítače nerozchodím, tak já jsem si vlastně kvůli tomu kupoval PlayStation 4. Jenom kvůli zaklínačovi. I'd neither a guest nor a trespasser be. A dohrál jsem to asi třikrát, jako, ale jako fakt, že na full, jo, to znamená nějakých 100 hodin plus. Za šermíře, pak jsem měl build na znamení a pak alchemistický. I'd neither a guest nor a trespasser be. In this place I belong, that belongs also to me. Of what do I speak? That is not a false speak. No, taky dobrý blázen. A poison of the soul, passion's cruel counterpart. From love she grows, till love lies slain. Of what do I speak? Jealousy. Yes, jealousy drove me to betrayal. I was the greatest general of the Alamori. But beside her, I was nothing. Takže já, kdybych to sečetl, tak já na zaklínačovi nerušíš. Vůbec ne. Já mám na zaklínačovi nějakých 350 hodin, dejme tomu 400, jako za ty tři průchody. Což těžko jako řeknu, protože jsem to hrál na PlayStationu. A na počítači teď jsem si to nainstaloval, že mám jakoby kompletně sbírku, ale nějak jsem to rozehrál a ještě jsem to nedohrál, jako ještě jsem se na to nenašel jakoby čas. To budou hory. Of what do I speak? Yes. I carried Andraste's ashes. No more fitting a tomb than this could we find. No man has seen it. Nikdo to neviděl, ale všichni to znají. Lighter than air, sharper than any sword, comes from nothing, but will fell the strongest army. To byl nějaký mráz nebo hlad, nebo něco takového. Hlad. Yes, hunger was the weapon used against the wicked. The maker kindled the. Pohání se zlomeným mečem a odlišuje skutečně krále od tlačitelů. Ty vole. Královny, ne. Kolik říkáš, že bude zkoušek? 4. Tatínku, ale ty jsi mrtvej. You know that I am gone, and all your prayers and wishes will not bring me back. Pop, I know you miss me, but my death and my life no longer have a hold on you. This is how it should be.
Set your eyes on the horizon. Do not look back and do not falter. Such a long road ahead of you, and you must be prepared. And so I leave this in your hands. I know you will do great things with it. Získám předmět. Co získal? Slovama z přírody asi ne. Bohužlivé spáry. Hele, morigen. Nemáš nějaký rukavičky? Kde jsou bohužlivé spáry? Klub? Já nevím, co mi to dal, ale v pohodě. A to je asi bůžd. Ježišmarja. Měl to zase potkat své dvojníky. Můžete se laskavě každý zjít toho svýho, aby neotravujou. Bylo jeden, dva, za třetí zkouška, možná čtvrtá. Another obstacle. It is almost beyond endurance. I suspect we'll have to work together to get across. Aha, to je zajímavý tohle. That part of the bridge looks like it's there. But I don't think it is. Try something else. So there's the trick. Each piece must be made solid in order for one of us to cross. Předpokládám. Ne. To je jako jenom jedná. I am ready. Ježiš Kriste. Jo, takže... Ty budeš muset semka. Ne. Předpokládám, že to asi ještě, ne, to ještě není. Speak if it must. Tak. Takže ty teď můžeš sem. A teď, teď doufám, že nespadne ty vole. Tak, teď potřebujeme zmotnit. To byla myslím tady. Ne? Kde bylo? Tady. A ty pojď. To je průhledná. Takhle. Yes. Dál nemůže.
Jo, takže já můžu použít jenom 3. OK. No, to je prostě... No, tady zmizne. Teď... Teď musím zjistit, která, kde se objeví ta... takže já budu muset hnout s tady tím. Pokládám semka. Jo. Tak... takže holka. Sem? Ty... do prčic. No tady se objeví. Ale toto nemůžu tady prostě obejít. Ne, nemůžu. To by bylo moc easy. Když uhnu s touhle, ale. Tak, ty pojď sem. Ty jsi volná. Ne, teď to bylo tady, myslím. Co to bylo? Já teď potřebuji zhmotnit. Tuhle stůl, ale zase když já teď hnu s někým jiným. Tak ona upadne, ne? Takže já musím hnout tamhle. Já musím hnout s golemem. Ne. Kamenem doleva? No jo, ale já když s tím... Já když s ním to uhnu, tak tady to se... Tak ona se propadne. Jo, protože teď tady je to napevno. A teď když s ním uhnu, tak ono to propadne. Čekaj, s kým můžu uhnout, aniž by to... Ne, tady ta vyvolá iluzi. A ty dva zpevňujou tohle. Takže ty tu stát musí. A když hnu s tady tím, tak se to nezhmotní. Nebo jo? A jo, máš pravdu. Já jsem si myslel, jak jsem tam měl blbý pohled, že to je to. Tak a teď. Tak. Jenže ty zhmotňuješ tady to. Takže s tebou uhnu. Ne. Já jsem stál. No, já jsem to teď celý dodupal.
prostě předpokládám, že ještě teď uhnu, tak... No. Takže já musím pak tady zase s tímhle s tím hnout. Ty vole. No, jsem si myslel. Já tady musím... Že tohle, když... Jo, já můžu tady hejbat tohle. Takže... To je průhledný nebo ne? Ne. Počkej, co tam tu objevuje. Tady ty dva tam musí zůstat, stopro. Jinak si to pod ní propadne. Moment. Ne, průhledný. Mě by teď zajímalo, kdo drží... Kdo teď drží... Jo. Takže já tady ta je třetí s... Třetí zprava. Tak. Já teď s ním můžu zase taky hnout. Bo. Já teď uhnu, vlastně to pod ní propadne, bo. To jako není dobrý. Jo, takže já potřebuji bejt tady potom. Ale koho... Tím to vyvolám. No a tady... Ještě se propadne, ty vole, to je... Když bude stát tady, se to pod ní propadne. A potřebuji pak stát tady. No ježišmarja. Tak. S tebou můžu uhnout. Tak. Ale teď, když zase uhnu. Maria panenko. Srnka. Tebo můžu jít pryč. No ale když uhnu, tak se to zase propadne. Teď.
Docela by se mi hodil, vole, pátý do party, jo. Já teď můžu akorát zkusit, když teda takhle tady stojím. Když uhnu s touhle, jak se to propadne. Když uhnu s touhle, tak se to sice zhmotní, ale propadne se to tady. Takže já potřebuji nějakou kombinaci. Ideálně tady. Jo, teď se to jako propadne. A tady nic. Já budu potřebovat. Dobře, jako já první bych přišel, a ty vole, ještě potřebuji dva, ale jak to udělat? Vím, že můžu hnout s tady tou. Ale teď vymyslet nějakou kombinaci. Že to mi nepomůže, protože to oni... To není pevný. Nic. To taky nebude pevný. Prčic, teď se mi s tím uhnul. No. Tak já nevím. To nevím, jestli je dobrý, vole, řešit na streamu hodinu, vole, takovouhle háranku. Ty vole, to udělal by buzdorně. Dá se svítit, vím, je to podrazácký, já rychle tady mrknu nějakou nápovědu. Já se to totiž právě nepamatuju, já jsem to hrál naposledy někde v roce 2014, takže jako...
No to máme dobře. Tohle. Hele, díky za to, nechce, a pak když tak uděláme večer pizzu, vy se budeš chtít. Tam na ní chuť, víš, to já si dám jako, víš, jenom pro chuť. Já nevím, že jsi už něco Takže tady s tím můžu odejít. Ty vole. Kodina, ty vole. Stop poking me. To bych jakože pochopil. Že už jako můžeš popojit. Tak. Takže budeš teda a 4 5. Bysolik. No. A. Ty vole.
teda vybrá třeba. Čtyři to mám. Ember on right, put left, jedna. A jo, to mám. Někdy part minus, left six. Right five. Left čtyři, pět. Jdu na right, čtyři, left pět, takže... That was exciting. Can we do it again? Aha. Dobrý, no. Tak, dobrý, jako musel jsem mrknout trošku, protože na to, až by přišel, tak to by byl streamer dlouho, že? Ale... Takže pádně to uložíme. Ota. A ukaž. Pokračovat. Odhoď statky pozemského života a vzal se do dobroty ducha. Králi otrok, vládci žebrák. Sundat si výzbroj. Been through the trials of the gauntlet. You have walked the path of Andraste, and like her, you have been cleansed. You have proven yourself worthy, pilgrim. Approach the sacred ashes. Oh, díky, díky. On the urn of sacred ashes. I have no words to express. I stand in awe. Really? What an odd thing to do with the honored dead. To store it in a pot. Bizarre. opravdu potřebuji, abych jako měl ten respekt, ale opravdu. Dobrý, a to tu ještě pro... Nebojí dobrý druh. Ještě to tu vylutíme. Už jsme tady, že? Kámo, teď ty máš to. Teď máš... Na maximum. No, ty máš level, tak to je paráda. Další, teď jsme chtěli ten... Tohle. No, asi můžeme odsaď vypadnout. Ty vole, tak... Popel mrtvý borky získaj, tím líp. A teďka už jenom najít nějakou rychlou cestu ven. Ty máš taky level? Proč máš všichni zase level a já ne? Vole, to je prdel, ty vole. Náma je to těžký. Dobrý, vezmeme tu tudy, má to bude asi úplně jakože nejkratší cesta. Nebo najde to. Najde.
celá prd, jako nějaká zkratka teď. Teď budu muset ty vole tady zase celý prolíst, no jako, okej, no. A tak doufám, že už jsem to tady vykydlal, tak už by jako mohli dát pokoj. No a teď už se asi jenom stavit do toho, do Denerimu, by bylo super. To je nákaza, ty vole. Co jako rychle rozšiřuje. A pak to vezmeme zpátky do Rudo Skalí a... Protože v Denerimu povíme bráchovi, že ty vím, co se stalo, necháme si vyrobit nějakou tu zbroj. A pak doneseme lék k tomu Arlovi a tím bychom mohli skončit, pokud mě teda tady nepřestavu fotrava po cestě. Jo. Sire, I have more news. Yes. Well, it seems that the fighting has gone enough. Exactly as you... I would like to know what you intend to accomplish, Father. Should we not be fighting the Darkspawn instead of each other? The nobility should be brought into line and then the Darkspawn defeated. This is no true blight, Honora. Only Kaelan's vanity demanded it be so. Beg pardon, sir. But blight or no, we may not have the manpower to face the Darkspawn soon. Kaelan approached your legions for support, did he not? Never! Marek and I drove those bastards out! Not roll out the welcome for them now. We need help, Father. We cannot deal with this crisis alone. Ferelden will stand on its own. I will lead it through this, Honora. You must have faith in me. Did you kill Kaelan? Kaelan's death was his own doing. Tvůj tačíček není takový dobrý. Jak jsi zmyslela? Obchodník konečně. You have coin, stranger? Fine weapon and arms, dwarven made. Kaš. To se necháme ještě, to se necháme taky. Tylánský dlouhý luk. No, tady ty šípe, že mě prodáme. Tak, dlouhý dohled. Tak, já se nechám jenom ty, co něco dělají, ty pak v táboře kouknu, co bychom mohli použít, zbytek prodáme. Zbroj vytrvalosti, těžká pátová zbroj, velký. Kalinuší, kovový. Tak. Prstem víry. Na nic. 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 Tak. Bleskovou bombu nechcem. Taky nechcem. Silný nátěr. Ty padají furt. A fakt potřebuji jakože docela uvolnit místo v inventáři. Tak, tady máme spousta právě dárků, ty musím pak kouknout teda co komu jakoby se hodí. Stříbrný to můžeme prodat, taky. Tračí šupiny, výborně, kouknem co máš. Máš velký hovno. Máš velký hovno. Ale ty máš tady někde... Už se můžu dovolit kupovat tyhle si knížky. Máky ty dárky. Tak. Abych vás trochu dohnal, tak použijem ty knížky.
to bylo tady. Vyšení úrovně, tak. Co jsem dostal, tady to. No tak to je přesně úplně hovno platný. Dobrý, vyrazíme dál. Ať to stihneme všechno. Je po 8, takže už pomalinku se chýlím ke konci, zítra stávám do práce. Tady si to uložím, protože tady právě v tom městě mi nejvíc padá hra kvůli grafickým detailům. Z jakého důvodu to nemá optimalizované textury. Našel jsem tyto svědky v ruinách Teventeru. Really? Oh, pardon my incredulity. I would like to examine them. Sebe, nechci. Let me see. The scrolls are old, no question, and the script. It's written in cipher. Early believers used them to keep their writing safe. These could be authentic. Nechci. Please, let me examine. I need parchment, quill and ink. What was the trick to the cipher again? Ah. I examined your scrolls. I know a few of the early the bits I have made out. This may be an account of Mafferath's final days. I know, it's remarkable. The same Mafferath who betrayed our prophet and saw her burn alive in Minrath Rus. Jo, hele, není zač, já díky, že jsi se zastavil a určitě, hele, já na YouTube hodím záznam, takže jako potom, když tak na profilu mám odkaz na YouTube, tak tam jsou záznamy právě z Dragon Age a určitě tam budu pak přidávat další a další, jo. A určitě se zastav, budu rád. Každopádně díky za follow a přeju hezký večer. Ciphers were designed to be difficult for the Magisters to decrypt. Who knows what secrets we can uncover, what truths we can find. Here is all of the allowance I have for acquisition. Dík, já jsem peníze nechtěl, a když jsme je vrazila, tak tvůj problém. Jsi chtěl ty šupiny na zbroj. Simply must let me make you that scale armor. Welcome back. You looking for fine armor? Of course. She's back! She's back! Have you reconsidered? I can make such fine armor with your scales. Excellent. Aha. Dobrý, jak se pak zastavím, až to bude mít hotový. Tak, teď už jenom tady toho bráchu Gentivyho, ten měl barák někde tady, tuším. A můžeme se vrátit do Rudoskalí. So soon, my friend. Do you bring good news? Is that? What was it like coming to the urn, I mean? You are a very fortunate person. And so am I. I have spoken to the Chantry. They were very interested in organizing an expedition, and I am to lead them. We are to study the temple and open the way for pilgrims. Isn't it exciting? I could never thank you quite enough, but I'm certainly going to try. Here, take the. It will certainly do more good in your hands than. And if I can ask, have you gone to see the Arl? Then hurry. And now, if you will excuse me. Nevím, co jsem dostal, ale okay.
rychle pryč z města, než mi to začne zase padat, protože už úplně vidím, jak glitchují ty textury kvůli té optimalizaci textur, no. To je takový... Takže rychle fuš, ať je to. No, a je to tady. Takže to jsme nestihli, tyjo. Bože. No, nicméně už to nemá smysl to zapínat, abych jenom doběhl do Rudoskalí a vyléčil toho Arla, takže to si necháme na příště. Každopádně já to zase pak nahodím s menší grafikou, ať jenom vypadnu z města. Čekal jsem teda, jako, že to stihnu, ale ono kulový. Příště teda, než půjdu do města, tak si budu muset schodit grafiku na chvilku, aby to nebylo takový, jakoby... prostě ono to nějakým způsobem nedrží tu optimalizaci, takže to se dá jako svítit. Každopádně já teda budu končit. Koukám, že tady už nikdo není, jenom Izzy a Cháronek, čiž vám děkuji za sledování, že jste tu byli. Izzy, že to byla celou dobu jako podpora, a Cháronek, že se opravdu zastavil a že opravdu ho zaujala ta, jakoby ten Dragon Age, opravdu, že poznal kvalitní stařičkou dobrou RPG hru. A já jsem rád, že vlastně, že ho to bavilo, teda doufám. Takže já teď budu končit, někdy potom později zapne stream Izzy a Máca bude taky končit, takže ten se to taky někde určitě objeví, takže a my se uvidíme až někdy zase později. Tak jo, za mě to všechno. Děkuji pěkně, já jdu stáhnout záznam, hodím ho rovnou na YouTube, ať je tam, a příště budeme teda pokračovat do Rudoskalí a pak se dohodneme teda, nebo uvidíme, kam půjdeme dál, za jakou frakcí. Takže jo, takže děkuji všem, mějte se pěkně a zas někdy viděnou.